Den. Jmenuji se Jan Vondráček a téma už kolega řekl, takže můžeme začít. Nasazení IPv6 u nás na univerzitě začalo velice jednoduše, prostě tím, že jsme potřebovali obměnit starý DHCP server, který se na EDROM používá. EDROM asi většina z vás, doufám, známe, je to mezinárodní síť pro připojování studentů a akademických pracovníků k internetu, je sdílená napříč univerzitami a navzájem si důvěřují identitám. V našem případě EDROM používáme i pro drátovou síť, nejenom bezdrátovou, neděláme u nás v tomto rozdíl, takže když někdo přijede na návštěvu na univerzitu, připojí se do drátové sítě a EDROM identitou se normálně ověří. Tady na obrázku vidíte nějaké všeobecné zapojení, router hlavní, cisková 6.5, s DHCP serverem, ověřovacím serverem a tak dál. Nic převratného. Důvod, proč jsme vlastně IPv6 nasazovali, byla v první řadě eliminace patu. Protože máme internet pro EDROM patovaný a máme pak problém s dohledáváním incidentů, jako když přijdou stížnosti na torrenty a podobně. Další věc byla, že jsme se díky tomuhle tomu snažili zlepšit dohledávání incidentů centralizací těch logů. Dělali jsme tam takovou konsolidaci, všechno jsme to sesumarizovali. A pak jsme samozřejmě chtěli být připraveni i na budoucnost, protože 6 je trend, 6 je budoucnost, takže jsme se s ní chtěli seznámit. Protože 6 je něco dost nová věc a to, co jste se naučili ve 4, tak můžete pomalu z půlky zapomenout, protože to není skoro k ničemu. Jo, vys třeba eliminace ARPu a podobně. Tak. Začali jsme tedy přípravou. Jak už tady v předchozích přednáškách zaznělo, měli jsme obrovskou diskuzi ohledně rozdělení adres. Jak prostě rozdělit půly tak, aby jsme nebyli ničím limitovaní, aby jsme ty půly poznali na první pohled a tak dál. Z tohohle toho mám jednoduchou zásadu. Pro 6 rozdělujte adresy zcela nově. Nepokoušejte se tam do toho zahrnovat části adres ze 4 a podobně. Nefunguje to. Nefunguje to i z toho důvodu, že zápis adresy 6 je hexa, 4 jí má decimální. Prostě stejně to nikdy nebude fungovat. Takže tohle to doporučuji prostě nedělat. Aby jsme tu 6 mohli nasadit, tak jsme začali přípravou konfigurací DHCP serveru. Ten DHCP server, on v podstatě pro vlastní provoz nutný není. Protože pokud si použijete autokonfiguraci, spokojíte se s tím, že DNS dotazy vám pojedou na 4, když zachováte dual stack, tak vlastně ho nepotřebujete. My jsme se rozhodli, že chceme i dotazy na 6, na DNS-ko. RFCčko, pokud vím, které umožňuje šířit z routeru i DNS-kovou informaci, ještě myslím, není ostré a náš router ho rozhodně neumí. Přestože tam máme ciskovou 6.5 jako router. Takže připravíme si DHCP server. Já jsem si zvolil ISC DHCP server, který je součástí Linuxových distribucí, prostě protože ho znám. A jedna věc, kterou se musel udělat, on ten server není připravený na 6, takže vlastně se musel manuálně skopírovat 4 konfigurační soubory a musel jsem je jakoby vytvořit znova. Vzal jsem 4, udělal jsem 6, přepsal adresy, přepsal prostě parametry a musel jsem je manuálně vyrobit. Distribuce na to nebyla připravena. Tohle je starší zápis ještě z Debianu 8. Takže jsem si připravil server DHCP-kový. On mi dělá víc věcí, on mi dělá i logování a pak dohledávání incidentářů. O tom se budu ještě zmiňovat. Pak teda musíme nakonfigurovat tu síť na tom routeru a hlavně s tou DHCP relay. My jsme se tedy rozhodli nepoužívat autokonfiguraci, takže jsme ji tadyhle pomocí no autoconfig vypli a samozřejmě tady máme ten manage flag, o kterém mluvil Ondra Celetka na začátku, aby vlastně si klienti nebrali adresy z autokonfigurace.
Pak jsme se pokoušeli o bezpečnostní nasazení, protože DHCP snooping na switchích asi spousta lidí zná, takže jsme se pokoušeli o jeho šestkovou variantu. Ne všechny naše switche umějí to, co bychom si o tom představovali, takže jsme nakonfigovali RA guard na switchích. Wireless controller používáme taky ciskový, takže tam ten RA guard je poměrně jako dobře udělaný a opravdu tu síť před falešnými routery chrání. Tím jsme přípravu skončili a mohli jsme jít začít nasazovat klienty a dělat testovací provoz. Jak tady zaznělo už předtím, podpora šestky na různých zařízeních je peklo, tak ono na těch klientech to ještě pořád není moc lepší, protože šestka sice funguje v základu, ale každý klient se chová trošinku jinak. Například mě třeba překvapilo, že klienti kromě Linuxu nezobrazují vůbec masku sítě, což by v podstatě nevadilo, kdyby ovšem si natvrdo neříkali masku 64. Já jsem tak schválně v laborce zkoušel prostě jim dát menší masku, větší masku, nějakou jinou, abych viděl, jak se to chová. A oni ne. Oni si zase dali 64, řídili se podle ní, ale neřekli, jako, která to je. Tady se trošku vrátím ještě k té autokonfiguraci, ta funguje taky bez jakýchkoliv problémů, klienti si těch adres berou víc, ale přesně potvrzuju to, co tady říkal kolega, ta adresa té autokonfigurace se velice často mění, velice rychle mění a s tím pak vznikají případné problémy při dohledávání incidentů. Ale to jsme také vyřešili. Tady bych chtěl ještě upozornit na to správné nasazení těch dual stackových služeb. Jestliže poskytuju službu na čtyřce, musím ji pořádně poskytnout i na šestce. To znamená, že nejenom firewally, ale nejenom DNS záznamy, ale i ta služba na ní musí poskouchat. Pokud vezmu třeba tablet, co jsem zkoušel, tak ten, když dostal šestkovou adresu na službu a ta služba tam neběžela, tak už čtyřku neskoušel. Hotovo, služba neběží. Jo, takže na tohle pozor. Jinak při testování jsme nějaké výraznější problémy nezaznamenali. A dostáváme se ke kamenu úrazu incidenty na šestce, neboli dohledávání uživatelů. U nás používáme na všech zásuvkách, jak bezdrátovou síť, samozřejmě tam používáme VPAčko 2 s VPAčkem Enterprise, a na drátové síti používáme 802.1x. Všechny zásuvky jsou autorizované. A na základě toho vlastně jsme schopni dohledávat jakékoliv incidentáře. Ano, také už to tady zaznělo. Obyčejný rádius, který vám to 802.1x ověřuje, vám neřekne úplně všechno. Potřebujete záznamy mít konsolidované z různých věcí. Takže z DHCP adresu, z routeru, potom Mekinu, abyste to měli spárované, a pak teda uživatelé z toho rádiusu. Jak jsem tady říkal minule, před chvílí, jak se ty adresy strašně rychle mění, třeba u těch telefonů, tak vlastně my nejsme schopni teď okamžitě zjistit, kromě přímého pohledu do routeru, jakou adresu ten klient má. Ale ono pro ty incidenty to ani není potřeba. Jenom potřebujeme vědět, jakou má, když páchal nějaký ten zločin. Jo? Takže jediná cesta, jak vlastně tyhle informace získávat, je právě z toho routeru. A to párování, aspoň na ciskách, té MAC adresy s tou IP adresou drží 4 hodiny. To znamená, já nepotřebuju ty data vysosávat z té tabulky a tu tabulku vykopírovávat každou chvilku. Mně to stačí jednou za hodinu. Jo, samozřejmě ten router se nesmí restartovat, aby to nezapomněl, tu tabulku. Takže z tohohle toho plyne velice jednoduché řešení. Udělat skript, kterým prostě spustíte a jednou za čas tu tabulku sosnete a uložíte do syslogu. Máte z toho několika setřádkový souvor, nezabere tolik místa. Původně jsem ten skript volal při přidělování adresama DHCP, a to jsem si pěkně zavařil, protože jsem málem ty 6,5 uvařil procesor. Málem jsem ji tím sestřelil. Jo. Takže nakonec zvítězilo řešení pomocí Chronu. Jakým způsobem je tam ta adresa v tom routeru zaznamenána? Máme dvě možnosti. Buď použijeme klasické celíčko a
nějaké SSHčko a parsování těch textových záznamů, což mi přišlo nešikovné, ale pak jsem si uvědomil a zjistil, že šestková adresa je v SNMP stromu zakódovaná v OIDčku. Takže si stačilo stáhnout jenom prostě to OIDčko, převést ten dekadický zápis toho OIDčka na hexa, ve kterém jsou psané šestkové IP adresy. No a získal jsem vlastně ty záznamy, co jsem potřeboval z té tabulky těch sousedů. Narazil jsem tam ještě na jednu zajímavou věc. Cisco má zdokumentovaný bug, ještě ho nevyřešilo teda, že u některých MAC adres zobrazí nesmysly. Zobrazí nějaké ASCII znaky, které nejsou MAC adresa, nemají ani vůbec charakter MAC adresy a přitom v celíčku je to normálně vidět. Takže je to, u Cisca je to známý bug. Tady vám ukážu, jak vypadá ten zápis těch adres. Ten skript, který tady je, který jsem napsal, si můžete z té adresy normálně stáhnout, je volně k dispozici, nedával jsem tam vůbec žádná práva typu GPL-ko nebo něco takového, prostě dělejte s tím, co chcete, třeba se vám to bude hodit. Je to psané v Perlu, protože v něm aspoň trochu umím. Když se tady podíváte, tak na tom prvním řádku vidíte záznam přímo z toho celíčka toho Cisca. Jo, takhle to vysloveně jeden ten řádek z toho. Když se podíváte pod tím, tak takhle to vypadá, když si to SNMP volknete. Jo, tadyhle vlastně je MAC adresa. A tady vidíte, že je, já jsem to zvýraznil barvama, do toho OIDčka zakódovaná ta IP adresa šestková. Jo, takže FEčko na tom posledním místě tady odpovídá 254. Jo? A poslední řádek je to, co ten skript vlastně posílá do lokálního syslogu. Takže už je to překódované, aby z toho byla zase šestková adresa a tady už máte ji spárovanou s tou MAC adresou. Jo? Skript nechám k dispozici dlouhou dobu, takže si ho budete moc stáhnout. Tak, já to tam potom vrátím ještě. A teďka už jenom závěr k tomu. Už jsme se dostali nakonec. Šestka nám funguje. Neměli jsme s ní žádné potíže, žádné, pokud se dodrží všechny ty parametry, všechny ty prostě zásady, jako dual stacková služba, taky pořádně nasadím. Není s ní vůbec žádný problém. Bohužel problém s patem nám to nevyřešilo. Jak jsme zjistili, tak ty zařízení, já nevím, mobily, Androidy, iPhony, oni se chají tak, že oni vždycky při přístupu k internetu se dotážou svého výrobce. Zaregistrují se tam. Ale jim vůbec nezáleží na tom, že prostě mají dispozici šestkovou síť. Oni jdou na tvrdo čtyřkou. To znamená, že v podstatě stejně nám natový záznam udělají a tu IP adresu po nějakou dobu obsadí. Takže bohužel ani nasazení šestky nevyřešilo problém s patem a můžeme jenom doufat, že časem, až bude šestka opravdu pořádně nasazena, tak tohle ten nešvar prostě zmizí. Na to, tomu musím jenom věřit. No. Bohužel provozujeme tohleto už, tuhle konfiguraci už rok a za ten rok se nám ještě nepodařilo zachytit incident na IP verze 6. Torrenty prostě na šestce ještě neběží. Takže bohužel dohledávali jsme jednoho člověka, ale nebyl to přímo incidentář. Tak, za mě je to vše. Můžeme se věnovat případným dotazům. Tak, děkuji za přednášku. Máme nějaké dotazy? Nemáme ve všech incidentech výzva? Ano, žádal jsem kolegy, aby nějaký udělal. Chtěl jsem tady jako nějaký incident předvést. Máme odzkoušeno, že ty incidenty skutečně jako jsme schopni dohledat, ale zatím nejsou. No. No. Když máte vypnutou autokonfiguraci, co na to Android, který DHCPV6 neimplementuje? No? To jsme právě zkoušeli a já jsem na ten problém nenarazil. Jste nenarazil na problém, že by Android, neodporoval? Musím se na to ještě zaměřit. Já protože Androida nemám, tak jsem se na to nejsem schopný to říct úplně. Jo, ale fakt jsem na to nenarazil prostě. Kolega, co má Androida, tak říkal, že šestkovou adresu normálně dostává, že s tím problém nemá.
jestli to je opravdu správně zařázané, jestli je tam vypnutý ten flag a. Radek Zajíc, jenom k tomu problému s patem, to se vyřeší, až nasadíte v té síti IPv6 only. Ano. A ty zařízení budou podporovat, budou preferovat čestku ve chvíli, kdy komunikují s tím výrobcem. No. Pak nebudou alokovat zbytečně. Ano, porty ano, přesně tak, no, to jsem si taky říkal. Ale u toho Androida fakt jsem se s tím nepotkal. Je možný, že třeba to, jsem to nepřehlídnul, nedokážu. Pokud máte opravdu vypnutou autokonfiguraci, tak 100% ten Android prostě nefunguje na IPv6. Ale vzhledem k tomu, že ten skript na ty incidenty chodí, tak ji třeba zase povolíme. Výborně. Ještě nějaký dotaz? Jaký používáte kontroler pro APčka? Momentálně máme 50, je to ta řada 5000 a teďka myslím 800 a budeme je měnit. Jsou to ty ciskový kontrolery, ty velký na 500 APček. A teďka budou kolegové tam instalovat ty nový 5000ovky s těma 10-gigovýma interfejsama, ale z hlavy číslo nevím tady opravdu. Až tak detailně to neznám. Narazil jsem tady ještě na jeden zajímavý fakt, že tablet, když narazil na multi-SSID APčko a přihlásil jsem se do jedné sítě, tak mi odmítal prostě šestkovou adresu si potom získávat. Jo? Na ciskovém kontroleru prostě. Když měl zaregistrovaný dvě sítě a připojil se do jedné a pak zpátky do této šestkový, tak si tu šestkovou adresu nevzal. Dokud jsem nevymazal to konfiguraci typu původní sítě. Jo, nedělalo to. Zajímavé věci. Tak. Žádný další dotaz nevidím, tak poděkujeme. Jan Vondráček, ještě tady dáreček. Na sebe.